Tomáš Marný. Takže, dobrý den, dnes bude rozhovor s panem Tomáš Marný. To jsem já. Já jsem prokop dveře. Takže, Tomáš Marný. Já bych se chtěl zeptat. Říkej mi Tomáši. Dobře, Tomáš. Já bych se chtěl jenom zeptat. Na co? Jestli jste někdy kouřil ptáky. Tomáček, já nejsem ty. Já radši takový ty. Ano, cigarety. Ano. A chtěl bych se ještě zeptat. Slyšel Na co? jsem, že vám někteří lidé říkají Justine, je to pravda? No jo, Justin. Ale se bratr mi tak říká. A já bratrovi říkám chlebník, protože chodí s holkou a já jí říkám špalený rohlík. Ano, to už jsem jenom slyšel. No a Vy s ním chodíte, jste můj bratr. No, a chtěl bych se zeptat, jak vám říkají teda Justine, jestli jste taky buzerantekou. No, tak, já mám holku. Já vím, nejsem Veverka obecná. Připálený rohlík, no. Ano, my bychom se někdy mohli sejít, že? No a Ve skutečnosti. myslíte, že holky mají penis? No jasný. Kde jste se to prosím vás dozvěděl? Tak podívej. Čalapa kvitová. No, takže, no já si myslím, Brně to.